Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Filip, pozit vás u dalšího videa ze hry Herzofano 4 z modu Road to 56 za Japonsko. No a v minulé epizodě jsme tady dostali na prdel a byli jsme v ústupu, byli jsme v defenzívě a byli jsme až tady u Bostonu a zatlačili nás k New Yorku a tady nás pravidelně zatlačují už hodně dlouho. No a nyní je teda na čase jim to nějak vrátit asi. Přemýšlím, odkaď útočit, to je první věc. Nechápu, proč se tady, jak se tady můžou furt vyloďovat, když s nima furt válčím. A jako, není tam prohráty. To nechápu, jak se tam jako vyloďujou. Zkusme jim to vysvětlit. A poslat tam tady ty lodě. Ale tady jsme už zvítězili dokonce, námořně. Takže ještě tady z té strany a budeme dobrý. Do toho teda cvičijou ty naše jednotky. A máme už teda, jsme vyrovnali deficity tanků, což se teda zásadně hodí. To je zoufalý, ty naše, ta naše pěchota, ta je ubohá. Dobré, zkusíme tanky nasadit na ostro. Uvidíme, jak na tom naše tanky budou. Zatím tady naše pěchota odolává docela efektivně. Ty vole, těch je, čum to to? Ale drtíme, jsme schopni je probít i tak, tak to je hodně dobrý. Ne teda všude, bohužel. Tady jsme dostali pěkně vypleskáno od nich, ale zachránili jsme to. Co nás to stálo za tanky, konkrétně? Skoro nic, evidentně. To stojí, nám ničí jenom ty lehký tanky víceméně, tyva, to je extrém. Nás to bolí nejvíc na ty lehký tanky. To je nejslabší článek aktuálně. No ale mě zajímá, jak to hodlají dělat tady ti blbci, až jim se berou úplně tady to. No se strašně těším, ty vole. Oni se tady vylodila osa prostě a ty tady dělá bordel. Ty jsou fakt jeblí. Dobře, ale můj plán byl trošičku jiný, jsem to měl naplánovaný jinak. Já se dívám, co by tady se nám hodilo konkrétně. Aha. Pokusíme se obklíčit tady tu armádu jejich. Uvidíme, co z toho bude. Takže. Vyšleme to tam. Tak, paráda. Nový proudový bombardér. Tak to je šílenost. Rychlost se mě taky zvýšila. Jdeme se podívat, co bychom tam mohli nahodit. Toto vypadá hustě. Zase nemáme železo, to už je klasický problém. Dobrý, trošku jsme to zachránili. Tady se ta osa rozlízá, možná to proti Američanům bude lepší, když tady bude osa, uvidíme. Diva, tady... Jo, jsme zpátky. Nebo ne? Počkám, až se rozejdou.
Až se situace uklidní, musíme počkat, klasicky. Dobrý. A však tam toho tolik nemají, co jim je těm mojím tankům furt? Zase lehký tanky budou chybět, sadíte se. Ty lehký tanky jsou tak nepoužitelný už tady v té fázi boje, to je extrém. Dobré, musíme to nějak vymyslet. Dobře, uděláme to jinak. Opustíme to tady, protože tady to evidentně nemá moc smysl bojovat. Tady to je také bezcenné, ten boj. A přesuneme se a pokusím se znovu udělat ten svůj původní plán. Přeším, kde přesně ho provedem. Ideální to bude tady. Tady tak a tady překonat řeku. Night vision, výborný. To jsou Němci, to je dobrý. Jo, aha, teď se do nás pustíte, jo, tak jste hodní. A jo, nás furt drtí, jo, čum teda, to je šílenost. Oni se tady nechali obklíčit, naši blbouni. Posraní Američani, fakt. No spíš posraní Rusové, ti jim tady pomohli, jak mrtvý muzimník celou dobu. Kam, oni se prostě ještě zbalili a šli do prdele, tak to je fajn. To je good tactics. Jako, zajímavá strategie. Jo, tady jsem chtěl útočit, už to vidím. Můžete mi vysvětlit, co tady... Jo, už vím, co dělají, ale hlavně, že mi to ukazovalo, že to mám s Turkama domluvený, že? Že můžu chodit po jejich území před chvilkou. Ježíš, to je fakt jeblé. Já jsem si říkal, že proč útočí, jo? No, protože se mi rozbil linie. Dobré, hlavně klid. Tady teď budu mi totálně v chaosu, ale tak nevadí, to se stává. Na mě znova udeřijou. A možná mě tady i přepůlijou úplně. Hej, ti jednou prohrajou i já nevím, i gatě. Hlavně tady dělá chaos Němec. A já mám díky nim nulový zásobování. Můžu přes to jich území? Proč mám nulový zásobování? Tady bylo zásobování přes koupě v cajku, co je? Je protože ono se mě nikdo to vlastní zase. Ale ne, to ne, jako to s tím nesouvisí, proč? Proč? A já ty Němce přerazím. No já opustím celou tady tu Ameriku, protože to je extrém. Tady to je nebojovatelný prostor úplně. Aktuálně je to prostor k boji úplně na nic, nepoužitelné. A když jsem to chtěl, tak by to nemohli dát samozřejmě tady ty důležitý věci. Fakt jako politika. Kdyby se ti dva blbci nepohádali, tak bychom teď byli úplně cajku. Fakt, Rus a Němec, to je kombinace, to je aliance za všechny peníze. Dobře, nevadí. Vyklidněme to. Pokusíme se tady teda likvidovat. No. Oh, co dělá? Znova! Prosím, tentokrát to i dodělej. Když mě já na to kašu, já tady to opouštím, tu Ameriku, ta je teď nepoužitelná. Tady to bojiště, to je extrém. Tady se furt vylodějou Němci, dělají bordel. Na nic, mizíme. Jdem vyhlásit válku Rusku, tady toto bylo prosráto, tam se nedá bojovat teď. Když tam ještě furt se vylodějuje Američan a bere mi, teda Američan, Němec a bere mi zásobování, protože já z Němce... Fakt jako, ti se museli dohádat v pravou chvíli, to jako to jim děkuju. Si to hrajte tam sami, blbečci. A Rus ten tam hovno udělal. Spolu s Mexikáncem.
To vám tady na to pěkně sejřu. Si bojujte sami o 106. Jsem na vás zvědavý na to vaše frajeření teď. No, jsem na ně zvědavý teď. Tady je zase... Otazník, vykřičník. Kde se to dělá? Tady. Se musím zbavit chaosu v té armádě, IP. Já mám extrémní chaos teď. Tady se dělá ještě nějaký vylodění, který už se dávno dělat nemají. Všecko musíme zrušit, musíme to zase trošku zlepšit, tady tu situaci moji. Tak. A jdem za míst těma blbcama. Dobré, uděláme to jinak. Jsem si vymyslel něco nového. Ano. Budeme to bránit tam, kde už to Turci drží, jo. To je dobrý nápad poměrně. Jo, to je dobrý nápad. To je věc, která by mohla i fungovat teda. Prostě budeme hlídat tam, kde to už drží, jo, naši spojenci. Já nechápu, za prvé proč nejedou po kolejích a za druhé... Nevím, prostě to jsou blbý, to AIčko, pěkně blbý. Měl by vydat nějaký upgrade na AIčko, protože to je extrém. Proč jistí kolem těch hranicí, já to nechápu. To je doslova nejméně strategická věc, která jde udělat. Tak, tady pomůžeme Turkům zastavit ty jejich ofenzivy americký. A jdeme připravit teda vlastní ofenzivu. Do Ruska konkrétně. Jenom na 200, já tam dám víc a dostavíme tam ten zbytek. Tak to je teda rychlá výstavba. Ukončíme tady výstavbu těch vojenských továren. A zahájíme výstavbu novou. Za prvé letiště. A za druhé tady uděláme výroby výrobny oceli. Jo, to asi není moje už, aha. Proč nemůžu stavět do Brazílie? Je to furt moje loutka, doufám. Já mám tady toho má resistance, tak to je dobrý. Tak, připravíme si teda válku s Ruskem. Rusové to posrali, teď budou platit. Prosím, to seká, kurňa. Jo, aha, já jsem jim totiž dal tady tu blbost. Už je to pryč, paráda. Teď jednoduše. Tady tak, a my... Náš cíl teda bude rozdrtit Rusko. Bych řekl, že poměrně jednoduchý cíl máme. Toto už je Rusko. Takže tady se uklidním. A jeden z našich dalších cílů bude zbavit se lehkých tanků.
Což jsem se rozhodl, že se stane ještě před tou ofenzívou. To je doslova nejméně použitelný stroj už. Tady už ten, ty lehký tanky zastaraly už extrémně. Zrušit. 13, to jsem teda trošku se pohnojil, tady tak, to necháme na 21. Já už ani nic dovážet nemůžu, takže to budu muset nechat tady tak teď. Dobrý, ti se založil nějaký muslimský pakt. Dobrá, to ať si založijou, to mi je tak nějak jedno. Jak jsem opustil to místo, tak Mexiko totálně se zhroutilo úplně. Tady konečně máme normální spojence teď, z Německa. To byl blbej nápad se spřáhnout s Rusama, Ježíšo Maria. To fakt může napadnout jenom mě, taková blbost, co zase děláš? To byla blbost. Dobrý, už ukončíte cvičení. A ještě uvidíme, co pak. Tady jsme mohli pokračovat tady v těch věcech, to by nebylo špatný. A tady myslím, že mám taky nějaké nedostatky, ne? Ještě no, jako trošku jo. Jdeme je pořešit. To bylo rychlý. Já mám teď manpower úplně v klidu, takže toho se bát nemusím. Tanky za chvilku vyrovnám, toho se bát taky nemusím tím pádem. Si myslím, že tady dám asi jenom bombardéry, protože tady je zbytečný tahat něco jiného. Tak. My jsme tady měli mít i ty střední někde. Jsou ony? Vypadá to tak. Ty mají fajnovej dolet, ty se mi líbijou. To jako nepotřebuji nějak hrotit tady ty bombardéry, ale tak prostě ať tam něco prostě je. Ještě tady nějaký umístíme. Třeba tady ty. Má jaký solidní dolet. Já se nemyslím, že tady úplně že tady se setkáme s nějakým velkým odporem. Se mě pochybuji, že tady setkáme s nějakým odporem. Ten začátek ofenzivy by měl být překvapivý. Ale tak uvidíme, no. Uvidíme, co se stane a co ne. Tady jsme tady na tom hodně dobře. A teď to tady tak nechám chvilku. Už tu mám ty tanky? Ty jsou jako kde? Co děláte zas? Dostala ovládá moře. Ten náš kde jako? Že už zůstanete tady. To je pro tady ty nemocný, že se mají jít jako tady tak, že to bude lepší. Byli ještě lepší rádio, tam už byl i radar, ten by se nám hodil pro lodě. Počkej, nám fakt uteklo to, no uteklo Brazílie. Jsou se mnou v alianci a zdrhli mi se z toho, z podloutky, hajzdici.
Vadí to asi ne. Kdo chce jít nahoru? No vy mi neutečete rozhodně. To vám můžu garantovat. To vám můžu garantovat. Ty pojebány lehký tanky mi vyvezu. 2300. Nikam, hajzli. Tady budete se mnou. Tak, už se mířijou teda prvotní tankové jednotky. Jak dlouho by mě to trvalo? A můžu to vyhlásit? Jo, můžu. 10 dní, paráda. Aspoň, že jedou po kolejích. Ale já když jsme takhle spolu, tak já bych tady mohl udělat nějaký věci, které by se mi hodily, ale asi nebudou potřeba ani. Si myslím. S Němcama bude cíl, s Němcama prostě přejet hlavně. A potom zničíme Američany na novo. Ale víte, co bych mohl? Třeba tady ty přesunou tady. To je nápad. Já nevím, kdy až přijdou. Tak ať jsme na to již tak připraveni. A potom jsou tady ještě tady ti. Ti by mohli mít taky solidní dole, kdyby se dostali sem. Ale hlavně by mohli poskytnout atomový útok. Jsme připraveni? Ještě zdaleka ne. Ale tanku už máme dost, výborný. To ještě moc brzo. Tady se teda čeká, no ještě ne, ještě, aha. Tady ti ještě za 100 let půjdou. A to jdou po kolejích mimochodem, prej. Když tady žádné nejsou, to možná bude ten problém. Tady zkusím protiútok hodit. Takový lahounkej. A jich vyzkoušel, jestli to fakt bylo tím, že jsme tam byli s Rusama, nebo čím to bylo. No jako posouváme se, takže bylo to částečně tím, že jsme tam byli s Rusama. To bude genocída, Rusové, se poserete. To bude velká genocída. Tak, dál se trošku dostaneme. Tak, stačí. Nesmíme to zase přehánět. Aspoň teď už vím, že tam to vyhrajou epicky. Nevole, vy půjdete tady tak, co nejrychleji na to naše území, kde žijou už normální lidi. A je Rusové. Tak, jsme připraveni na útok. Teď už to bude reálně. Teď už to bude reálně stová válka teda. Jinak je to dobrý s tím zásobováním, jo, jinak máme docela, jo, jinak dobrý. Teď to pojede den za dnem. Co to zase děláš? Jsou fakt jeblí. Hurá. Co to zase dělá tady ten? Kde zas mám nějaký jednotky na jejich území?
nebo prostě jdi. Tak z překvapivého útoku je hovno, protože moje jednotky se rozhodly, že si udělají výlet do Ruska. Ti jsou fakt jeblí. Už? Ne, ještě ne. Tak už jste se vr... Kdy? Hej, a mě už toto jako nebaví, vole, co tady zas dělá? Ty pojedeš na druhou stranu toho ostro... Já ji zruším. Máte to, hajzlové. Paráda. Tohle si ještě mlátil po palicích. To jsem tam, mě by čerti brali disky, v ty jednotky vidím. Tak co jich mohl se podívat? To je stejně za 100 let až. Ale už vím, co jich mohl určitě. Pořídit si protiletadlový zbraně lepší. A rakety. Ne. Mám jich nastavený agresivní útok? Mám, výborný. Držíme tady to? To zásobování? Evidentně ano. Tady co nejrychleji to napojíme. Tady náš útok docela vyšel. My jsme jen tady potřebovali vzít jejich přístaviště. Tak, výborný. Přemýšlím, kam se s těma tankama vydat, nebo kde mám tady nějaký další jednotky. Jsou moc dálený, ty taky. Tak tady ty se pokusí dostat co nejrychleji sem. Jinak, teď ty moje tanky převelíme jinam úplně. Nebo úplně zas ne, ale převelíme jinam. Bych je tady chtěl totiž co nejrychleji obsazovat tady ty pláně. Rusové nemůžou mít ani náhodou dost divizí. Už neutočíme. No je v Čítě hlavní město, jo? Co je zas? Ježiš, ono se zase dobagovalo, protože spoustu lidí chce někam vstoupit do nějaké války. Nezautočili náhodou Němci na Polsko, nebo něco s Polskem tam vidím. Já vůbec nevím, co se děje teď. Ale nějaká velká válka se děje. Nevím, nebudem se o to moc starat asi. Nějaká nová aliance či co? Tady nám utekla naše Brazílie, jsme jedni jedni. Už na ně nemáme jakékoliv vazby na hajzli. Tak co se tam děje? Oni se nás vykašlali, to byly Brazílie, mám pocit, že vstoupila do osy. To jsou zmetci, vole. Tolik si člověk snědal práce. A potom z toho má hovno. Dobrý, už vím, že tady co se stalo, už vím, dobrý, stačí.
Tak, výborně, teď tady jsme sebrali jakoukoliv možnost zásobování. Bych do toho možná mohl pozvat Manžucku do té války, to by taky pomohlo. Tak, zaútočíme tankovýma. A ta rychlost teda úplně není závratná. Víte, co bych ale mohl? Mohl bych to někde, kdekoliv. Mohl prej. Tady dáme výhrušky. Nordschakalin. To byly výhrušky. Aby se uklidnili. Že až tady toho dobijeme víc, tak bude ještě víc zle. No, teď už utočí, ježiš, Polsko šlo do všeho, aha. Proč válčím i s Polskem? Válčím i s Brazílií, ne, s tou ne. Aha, a válčím i s Portugalskem, tak to je paráda. Jestli začnu válčit s osou, tak jsme skončili. Čiže toto je, já jsem si říkal, a tak dvě epizodky dokonce, to je cajk. A to je Číní zase nová válka, všichni proti všem. Úplně od znova a jede se. A prostě se jede. Bych je tady mohl odpalovat sem tam, že? A kolik mám? 12 těch atomovek mám. Dobrý, ale tady tanky nemají co dělat. Tady mají tady ti blbci, kteří se zase rozběhli všude jinde, než mají být. Tanky byly zamýšleny tak, že co nejrychleji tady obsadí, jo, nějaký důležité místa. A díky tomu vyhrajem. Že prostě zase přetnou zásobování někde v týlu. Ale tady je drtíme, tak aspoň že tak. Tady jim sebereme rovnou tady to i. Tak, dobré. Tady ti se nechcou dát pokoj. Přemýšlím, co jim mohl dát třeba tady to, můžeme vylepšit i. No a to už je teda velkolepej úder. Tady tomu mířím, ano. Tady to, tady k tomu. Toto je můj cíl, protože si tady chci zabrat. Tady taky, aha, rychle. Jo, dobrý, to už si protáhnu asi. Tady nebudu nic stavět, to si protáhnu. To byl hlavní cíl, prostě jim sebrat tady ty transsibirskou magistrálu. Hej, ale ty jednotky na to úplně serou, že by tady třeba něco měli vymýšlet. Hlavně, že tady jich je 150. 16 divizí, proč? Dobrý, doufejme, že teď už se to spraví trošku, ta jejich inteligence. A letiště, hehe. Mají tady někde něco, co by se mi třeba hodilo? Tohle.
A to je konec jako ten dolet, no dobré, nevadí. Ti mají dolet až sem, jenže tam nemám dolet zase já. A tady taky bombardovat prej nemůžu zatím. Nemám tam leteckou přesilu. Nebo převahu. Fail of Dublin, to zní aha, to nezní, to je spíš špatně. Jo, to místo nechci přijít, tady byl průser. Tady to USA to teď rozdrtilo, tady totálně. USA teď tady na té válce vydělává nejvíc, no. Počká, mě teď zajímá, za jak dlouho tady byl funkční to zásobování. 3 dny. Tady to už asi funguje. 4 dny. Že to, teď už to jde, jak to jde pomalu, tak to je hrozné. Jako hodiny. Bum. Nefunguje. Už. Tak, teď se nám spustilo konečně zase zásobování znova. Správně, správně. Tady nechápu, kam se zase taky vydali, to je vždycky pro mě záhada. Tady jako vůbec se nestýte, můžete jít klidně opíjo dál. Kurva. Tak to mě nepotěšilo tady ta informace. Budeme doufat, že se tam zavčasu dostanou. Tak a vpřed. Leningrad padl, hezké, hezké. My tady musíme dobíjet tu Sibiř, to je to nejhorší úkol, co vždycky se dá dostat, jako. Obsadit Sibiř. Ty za ty Japonce úplně nejtěžší. Ale aspoň, že teď rychle teda postupujeme. To není jak v Americe. Ty velmi jsme to fakt prosráli, tu Ameriku. Já už nevím, kde je problém, asi. Tady teda úplně ne, já tam vyšlu další lodě. To je evidentně zapotřebí teď. A jejich úkol bude tady brázdit tady 2 místa prostě. To teď evidentně je tady toto problém. Ty ve trochu nejnovější lodě, jo. Teď mám jinou otázku. Kde vedou koleje? Tady. Omsk bude náš. Tady už plujou naše jednotky, to bude dobrý. Tady se furt pokračuje v útoku, jenže to se teď zpomalí extrémně. Ty vám dochází u zbraně a všechno. A tanky? Tank mám 3000, dobré, tam můžu snížit tu výrobu. Ale ne zas nějak zásadně, jenom tak jako, aby se neřeklo, takhle. Dobrý.
Seberím tady ty zásobárny prostě. Kde je tady tak? Tady to vede, já už to vidím. Tady, tady, tady. Tady a tady. Tjumeň. Stop. Obsadí toto místo. Šikulka. Tady moc nechápu, co dělám, ale dobrá. Hlavně, že tady přichází o zásobování, to je asi ten hlavní cíl, který teď funguje. Evident, ej, co dělají? Co jim je prostě rand k Uralu? Ty nezávodí, kdo dřív dojde k Uralu, teď ti se dva dojdou o moc... Aha, já jsem to pochopil, oni závodí, kdo dřív dojde o Moskvy. Tak to jo. Jen ale musíte udržet, když už to dobijete, chápem se. Jak nám to na nic. Ty vím, to je zajebalo, ale... Dobré, ty tanky jsou teď v chaosu, musíme to změnit. Taktika dobrá. Jen ji dotáhnout do zdárného konce, co zase toto? Hej, oni prostě jsou blbí úplně ty jednotky, já si nemůžu pomoct, mě přijde jak retardovaný. Jsi z toho fakt posral tady. Tak. A teď musím roztáhnout, teď musím protáhnout. Tady tohle. Oni už teď mají problém to hlídat. To je možná trošku průser. Jsem se do toho pustil trošku moc agresivně, evidentně. Tak se to pokusím se tady trošku zlepšit. Tady tu situaci, která jako ne, že byla nějak špatná, ale ani zázrak to teda úplně není. Ale jo, tady ty jsme dostali, tak dobrý. Tady ten zvuk už jsem dlouho neslyšel, to je zvláštní. Vyloďující se zvuku jsem fakt dlouho neslyšel. Dobrá, tady zkusím tomu trošku velet, ať to není takový chaos, jako to byl doposavať. Tak s tomu pokusíme trošku i velet. A tady necháme běžet tady ten útok, ten mi nějak nevadí. Výborně. Tady už se to tak nějak zlepšuje, ta situace. Pomalu, ale jistě. Tady taky, teď se nám docela daří je drtit. Dobrý, to mě nevadí nějak, to je v pořádku. Co všechno musíme dobít vlastně? Tady už se blížíme ke konci, tady z té strany. Paráda, tady to budeme pomaličku snižovat. A, výborně. Double výborně. Tak doufám, že teď to tady budu držet aspoň. Aspoň nějak, asi jo. Tak dobré. Ale, Američan se vrací sem, no tak to ne, ne. A, tak to mají blbý, ale... Tak tady přišli o jednotku. Ještě někde to jinak zkouší, jo? Ne, jinak už to vzdali. Tak, tady se nám je daří postupně vytlačovat, což je asi úspěch. Nebo ne asi, ale určitě. Dobrá, teď mi jednotka úplně zajebává. Já musím přestat na chvilku útočit a zlepšit tu situaci prostě. Donutit kapitulovat prostě Kazachstán a tady ty státy. Kam jako teď odvalil zase. Výborně, tady když jsme je zničili, tak by to byl hodně velký úspěch. Tím bychom jim asi zkazili den. Ale tady mě i vytlačili. Tak to je co říct.
to je někde zásobování, jako. To nikde není zásobování, mi chci utvrdit. To je vtip. Tady pokračujte. No dobrá, tady jsou jenom ty tanky, to je trošku problémek, ale my to asi nějak pořešíme. Dobré, ukončíme útoky i těm tankům, ať to už není takový chaos. Ten chaos fakt dosahuje velkých úrovní, který se mi přestávají líbit už. Potřebuji nějak stabilizovat celou tu situaci. Oni nějak totiž budou útočit tam, jako kde můžou, a to se mi moc nelíbí. Bych potřeba zastavit i tady. Jifru postupuju, už mi to sere. Ale mě už tady vytlačili. Dobrý, takže tady jsme potlačili už. Tak, tady ale furt se rozlízají, takže to je problémek. A já aktuálně mám sílu je vytlačit? Mám, tak dobře, taky budeme postupně vytlačovat prostě. To je tak jako jedna z mála věcí, které tady můžu dělat teď. Teď jsem se dostal do pěkné šlamastiky, jako. Dobře, ale ničte, když už ho obklíčíme, tak je důležité je i ničit. Tady bychom hodili tady tak úplně krásně. Tady se úplně bys tam vyjímali. Ale už ta situace zlepšuje. Pomalu, ale jistě ke světlejším zítřkům. Tady bych je mohl odříznout. Částečně jenom sice, ale aspoň trošku. I to se počítá. Tady ty asi jen tak nedobiju, tak ty necháme bejt. Oni tady furt postupujou. A hlavně jako oni sice furt postupujou, ale místo toho, aby jsme zabírali tady ty místa, kde to jde, tak nic neděláme. Což je teda moje chyba konkrétně, ale to vůbec nevadí. Tady nám to asi evidentně nevinde. Přemýšlím, co s tím. To je nahovno zásobování, tady se jen tak dál nepohnu. Dobré, pomaličku je prostě budeme takticky vytentovávat pryč. Nemusíme na to nějak spíchat, prostě v klídečku. A hlavně je dostávat pryč. Výborně. Už to vypadá trošku nadějnějc. Teď se pokusíme o taktiku trošku. Furt Česko chybí, to je hrozný. Tak dobrý, tady to ukončíme zase. Tady ta série bude ještě na dlouho, evidentně. Ve Němec prohrává z nějakého důvodu. Jediný, kdo vyhrává, tak je Polák. Jak vypadá ta Amerika? Držíme to? Snažíme se. Vína snažíme se to udržet. Tady bude ještě válka jak svině v té Americe. Prvně musíme zničit to Rusko. To ale není moc dobrý. To ale není vůbec dobrý, nakonec skončím sám proti všem. Dobře, musíme co nejrychleji zničit to Rusko, tak bude zle. Tak jo, tady to ukončím, všichni děkuji za sledování, budu rád, když dej like, odběr, komentář, no u dalšího videa. Čus.